protože toto. Kvůli knížce svojí, protože mě těší se o ní starat a dopřávat jí servis. No, myslím, že to je vždycky největší omyl, když si lidi myslí, že ví, na co se jich bude ptát, protože on nikdy se neptá na to, na co ten člověk chtěl, aby se ptal. Ale doufám, že bude nyní svůj. Já na něj? Asi ani ne. Asi bych se snažila to být nějak vtipná, ale on je vlastně svým jakoby životem, svýma názorem, takový jako kdyby nechci říct čitelný, ale mě srozumitelný člověk, že nemám otázky, nemám z něj nějaký nejednoznačný pocit. Těším se.